Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si probereme takovou bouřlivou věc, co se teďka děje, o který se mluví, a to jsou neziskovky, protože vláda jim chtěla škrtat nějaký 3 miliardy, dneska to Babiš dementoval. A ještě i zabloudíme trochu do Maďarska, kde tam se to taky řešilo. Prostě to téma tak nějak sleduju dlouhodobě a mám k tomu samozřejmě správný sluníčkářský názor. No, uvidíte, takže jdem na to. Tak točím hned, než vyjedu, protože pak budu na dálnici, tam to bude hučet, tak aspoň chvíli to bude bez hučení. Tak já už jsem měl tušení, že tohle video budu točit, protože prostě ty neziskovky, tím jak se začít řešit, asi to začalo tím maďarském, tak to prostě jak nějak vnímám a vnímám samozřejmě to, jak zase se na to snáší takový hate a ty gender neziskovky a tohle, jak nás prostě všichni chtějí zrušit, takový ty alt-right a tyhle ty i častý návštěvníci mých videí, takže určitě se dočkám nějakých super komentářů. No a vyvinul se z toho takový celý příběh dlouhý, no, takže ten si tak jakoby řekneme a pokud jste o tom nevěděli, tak vám snad dodám nějaký tak informace, abyste byli v obraze a nějaký k tomu názory moje možná tam zapadnou. Spíš to tak dám celý dohromady. Tak jo, začínáme prvním dějstvím a to je, to Maďarsko sice bylo úplně na začátku, ale to si řekneme až nakonec, ono s tím to úplně nesouvisí, nebo spíš je dobrý si říct nejdřív tohle základní. První dějství by začalo asi 5. srpna, kdy ministryně financí Schillerová řekla, že by škrtla 3 miliardy neziskovkám. Ono to přesně takhle jakoby neřekla, proto to Babiš pak později dementoval nějak, protože řekla, že jakoby je tam obrovský prostor ušetřit a na dotaz, kolik by se dalo ušetřit, takže by byla ráda za 3 miliardy, že by se ušetřili. Jo, na provozu prostě těch neziskovek a tak. No a hned se na to prostě snesla obrovská kritika, to už je vlastně dějství druhý, tak to bude možná rychlý. Proč to chtějí zrušit, prostě k tomu mám tam něco, jo, asi se k tomu dostanu. Jo, prostě, no, je to zase takový nálepkování a populistické prostě něco, jo, protože ono se hlavně neví, jakoby pořádně, jak ty neziskovky, nebo ví se, jo, proto spíš jde o nějakou analýzu videů by mělo jít, což nakonec bude, než proto takhle nějak jako hlásit do světa, že se to ruší, no. Protože se vůči tomu vznesla dost velká jakoby kritika tak. Ale ono je dobrý se i podívat, co ty neziskovky vlastně jsou, protože za těma neziskovkama, co lidi asi teď vidějí, hlavně ty, co to hejtujou, tak zatím vidějí různý ty neziskovky, co řeší nějaký gender, nebo něco takového, nebo tyhle ty pseudotémata. Pak možná neziskovky, které pomáhají uprchlíkům, jak v Maďarsku a tak. A že to jsou prostě, nevím co, jo, pak se říká, že prostě akorát vysávají rozpočet a platí si z toho nějaký své luxusní místa. A teď jsem nedávno chytil hejt na Romea.cz neziskovku u Tomáše Bauera, youtubera. Takže prostě to je takovýhle povědomí, že to jsou takovýhle paraziti. Teď to říkali Zeman, že to jsou prostě paraziti, jo. Prostě řekne všechny neziskovky. No ale co, neziskovky, nejvíc těch neziskovek, nebo nejvíc peněz z těch neziskovek jde prostě na sportovní organizace. Jo, i to snad i ten Sokol Orel a tyhle ty věci, tak jsou taky neziskové organizace, fotbalová asociace a tak, jo, tak to je tam, jak se tam tunelovalo, nebo co. Tak to jsou všechno neziskovky, o kterých se mluví. A jenom tohle, spousta neziskovek dělá sociální služby, který ten stát prostě potřebuje, ať už starost o nějaký, od který se o sebe nemůžou postarat, nebo nějaká práce v těch sociálně vyloučených lokalitách a tak, to prostě se dít musí a proto ten stát na to ty granty vypisuje a proto prostě chce, aby to ty neziskovky řešili, protože sám jako nemá ty terénní pracovníky a tak. Hodně neziskovek působí třeba taky v zemědělství, jako různý lesnický spolky nebo včelaři a tak. Zajímavý taky je, že těch neziskovek jako takových těch, neziskovka definice je, že to je společnost, která netvoří zisk a když ho vytvoří, tak ho musí zase vrazit do své činnosti. Jo, a ta kategorie je kvůli tomu, že to má určitě nějaký právní výhody. Jo, že to není klasický podnik. Hele, jeden bod jsem si zapomněl poznamenat, takže to pak vytáhnu toho pánka. Těch neziskovek jako takových je 122 tisíc, těch neziskovek, a jenom 3600 z nich čerpají nějaký veřejný peníze. Jo. Takže vlastně valná většina těch neziskovek vůbec nejsou žádný paraziti a vydělávají se buď svojí nějakou činností, asi zřejmě, no jasně, to jsou, já jsem třeba dělal v první práci, vlastně to byla neziskovka, jako to je tato právní forma, to byla konzultační firma, která řešila nějaké jako projekty a prostě dělala to, že veškerý zisk zase investovala do sebe a do platů a do dělých věcí, jo. Takže takový ten druh jako neziskovek, jo, který prostě si sami nějak zaplatí nebo ze soukromých dárců třeba, i když ty asi
to asi nebude žádná, která by jela naplno takhle, jo, ale přímo jenom tato část, ale tohle psali na iHned, jo, takže snad to tak je, jo, dneska už věřit něčemu, dá se vůbec něčemu věřit. Takže jenom část z nich fakt opravdu bere ty veřejné peníze a strašně velká část jsou ty neziskové, co jsem říkal, ty sporty, sociální služby a tohleto, jo, nějaký gender a tak, to se tomu úplně ztrácí. To je právě to, kde se nejvíce jakoby asi snáší ta kritika, že se tím financují nějaký pochybný projekty nebo něco takového. Jo. Ale realita je, že když ty neziskovky získají nějaký ty peníze veřejný, tak to je kvůli tomu, že stát nebo kraj třeba vypsal nějaký projekt, který má řešit nějaký téma nebo nějaký program, z kterého se dá čerpat. A ty neziskovky si tam prostě jdou do soutěže o ty peníze s mnoha dalšíma a ten, kdo má ty projekty nejlepší, tak je vyhrává. To je to samé jako projekty evropský a tak, jo. Takže primární poptávka je ze strany státu po něčem řešit, takže pokud jsou neziskovky, které řeší prostě gender nebo nějaký nerovnosti platů a tohleto, nebo případně by řešili pomoc těm uprchlíkům nebo něco takového, tak to je kvůli tomu, že stát na to vypisuje programy a ty neziskovky prostě s nima o tyhle peníze si žádají. A pak mají spoustu dalších činností, který už si financují jakoby sami, prostě mají nějaký asi společný rozpočet, ale čerpají i z těch grantů. Ale cokoliv čerpají, takový to, co parazitování na státu. Není žádný parazitování, ale to je to, že ten stát ty věci chce po té veřejné sféře, vlastně po těch rizikách, aby to pro ně řešil. Jo. Takže proto, když se říká o škrtání jakoby peněz neziskovkám, tak by se mělo mluvit o tom, že se prostě sníží ta úroveň těch dotací, že se vyškrtají ty programy. Jo. Tohle přesně říkala ta, jak se jmenuje, Berdychová, to je předsedkyně asociace neziskových organizací. To přesně to, co jsem říkal, tak to říkala ona. Jo. A prostě dá se samozřejmě omezit, ale jakmile se omezíte, jak jsem si omezit ty dotační programy. To znamená, že stát přestane chtít řešit to, co teda doteď řešil. To zase říkal Pánek, jsem byl rozhovor, to ještě zmíním. Který přesně říkal, jakoby ten stát prostě řeší třeba v těch sociálně vyloučených oblastech něco. A když by to škrtnul, tak ten sociální problém se přestane řešit. A prostě stejně se to nakonec bude řešit, protože třeba, já nevím, děcka někde romský nebo tak, nebo jakýkoliv sociálně slabý, tak nechodí do škol, tak jsou nějaký služby, který je podporou, aby jakoby je začlenili do toho normálního života. A když se na tohle rezignuje, tak ty lidi prostě budou vyrůstat dál, jakoby nevzdělaný, bez nějakého výhledu na práci a tak, jo. Tohle činnost je potřeba, a pokud není, tak ať to definuje stát, jo. Nebo ať se o to postará nějak sám. A to ještě jedna věc další, nebo dvě vlastně. To zde byl rozhovor s tím Spánkem, on byl teďka na víc místech, já jsem viděl rozhovor s ním, slyšel v Českém rozhlase, ale byli v DVTV a to už spouště nebudu, to bude asi to samý, i když by bylo zajímavý porovnat, jakoby, který argumenty zdůrazňuje. Protože on v tom rozhovoru, hned když se o tom začali bavit, tak on první co vytáh, ani nečekal, až na to přijde řeč, protože to chtěl strašně říct, že jakmile ta firma, jakmile oni, ta neziskovka, jakmile si žádá o ty veřejné peníze, jakmile je používá, tak tu chvíli je předmětem takových brutálních kontrol, jo, že říkal třeba 40 kontrol za rok, že máme. Že prostě úplně mají transparentní účetnictví všechno, protože ty kontroly to přísně kontrolujou, jo. I Machrova s tím, jak přímo v těch jejich kanclech, v tom sídle, jak mají vyhraněnou přímo místnost kancelář, kde prostě ty kontroloři pak pracují, že se tam nic jiného neděje a když přijdou, tak je tam posadě, dají jim kafe, dají jim ty šanony prostě, ať to zkoumají. A on právě přesně říkal, že je zajímavý, že třeba firmy, které jsou nějak státem vlastněný, nebo taky prostě nakládají se státníma penězma, tak vůbec nemají takovou úroveň tý kontroly, jako mají ty neziskovky. A přitom operují s mnohem větším objemem peněz v miliardách. A vůbec nejsou takhle pod kontrolou. Takže on říká, tyjo, kéžby se ty státní firmy takhle kontrolovaly. Že kdyby to takhle bylo, tak on sám osobně by byl hodně spokojený, protože si myslí, že by to ušetřilo spoustu peněz. Ale tam se na ty peníze nevidí, ale hlavně, že se honí tyhle ty neziskovky, které prostě bojují o ty jednotlivé granty a tak, ty peníze nemají vůbec jistý a musí prostě být kompetentní k tomu a tak. A druhá další věc je, jak se říká, že to parazituje na tom státu, že si žijou za velký prachy prostě v těch gender neziskovkách, že mají spoustu peněz a tak. To, že mají nějaké neziskovky spoustu peněz na platy, tak to jsou třeba takový ty komerční, který to využívají jako právní formu a pak řeší nějaké věci, tak prostě, aby ten zisk vracel zpátky, tak třeba jsou z toho placený ty lidi. Ale zase jedou třeba podle na nějaký projekty třeba Evropské unie. Což je na jinou debatu. Ale přímo v těchto neziskovkách, tak on mluvil ten Pánek za sebe hodně, ale i o tom mluvila ta Berdychová, že ty platy v těch neziskovkách jsou prostě podprůměrný, jsou třeba 20% podprůměrným platem.
ty lidi to dělají značení, mají prostě své vybavení, svůj mobil notebook, protože to jim nikdo nezaplatí, tak ví to, že přijdete do firmy a dostanete mobil notebook, někdo jí služební auto a tak, to vůbec tam není, jo. Ty lidi prostě jsou takhle podplacený ještě, teda, no, podplacený, zajímavý, jo, ale prostě to je úplně mýtus to, že ty lidi na tom nějak vydělávají, zvlášť tyhle ty levičácky neziskovky, který se starají o lidi a tak, jo, vůbec. Takže tak, takže se snesla tahle ta kritika. Jo, ze všech stran prostě, že za prvý, že se nedá takhle škrtat a že když se škrtne, tak se musí zrušit ty neziskovky, že přijde stát o řešení těchto výdajů. A hlavně, že ty neziskovky jsou i ty sportovní a tohle. Jo. Tak to Babiš dneska dementoval, že napsal to na Facebook, tak dneska včera nevím. Že prostě možná jste slyšeli takovou lež, co teď poluje, že chcem škrtnout přeměrně neziskovkám, to vůbec není pravda. Jediné, co budeme dělat, je analýza výdajů v této oblasti. Jo. A že to prostě média nějak překroutili, pak se k tomu vyjádřil až nějaký tiskový mluvčí. Že to byl jako mediální posun, mám to tady, jo, mediální posun. Že prostě to budou nějak zkoumat, a i ta Schillerová potvrdila, že prostě v rámci toho rozpočtu se to bude nějak řešit a že bude snaha tam ušetřit. Jo. Ale to je přesně ono to, co je potřeba. Mě by třeba strašně zajímalo osobně, třeba to bude pak veřejný, nebo se to dá nějak zjistit, kolik, když jsou ty neziskovky, tak kolik z nich řeší právě ty problémový témata, jako je gender a tak, jo, jestli to jich je jedna, dvě, tři, jo. Hodně lidí třeba nemají rádi hejtry, jo, třeba tak, to je takový typ, jo. Tak to je jedna z prostě 3600, tak když chcete odstřihnout nějaký konkrétní, tak to už je prostě úplně, jako, to už je zvláštní, to už si možná pak řekneme tomu Maďarsku, ale prostě úplně se zaměřit na konkrétní ty, tak prostě, pokud pobírají veřejný práce, teda veřejný prostředky, tak jim škrtněte tyhle dotace na to, no. Ale určitě je nějaký program na řešení zaměstnanosti a je neziskovka, která to řeší z pohledu genderu a nevyváženosti platu a tak, jo. Tak ten program nějak specifikujte, že se nesmí řešit tohle, to už je prostě na hlavu i takhle. A nebo jo, nebo to natvrdo řekněte. Jo. Takže se nic škrtat nebude, bude se dělat analýza a zřejmě to vyšumí. Tak a než přijdem k závěru, tak ještě k tomu Maďarsku, protože to nevím, jestli jste chytli a o tom už psali dřív. Respektu samozřejmě. Jo, tak tomu nevěřte klidně, jo. Ale to je jedno. Protože v Maďarsku vláda Orbán a tak, ta jeho strana, nevím, jak se jmenou, tak schválili takzvaný anti-Soros zákon, že právě dost osekali, jakoby zpřísnili pravidla pro ty neziskovky. Jo. Přímo tam specifikovali, že ty neziskovky, že nesmějí pomáhat jakkoliv těm uprchlíkům, nebo řešit tu agendu uprchlíků. A plus nějaký další podmínky se nastavily tam. Ale průser je, to právě bylo v tom článku, jo, že prostě je to nastavený tak vágně, že ty neziskovky sami, i když reálně v tom prostředí chtějí fungovat, tak vlastně nevědí, co přesně mají dělat. To, že jsou nějaký neziskovky, které třeba přímo jsou zaměřené na pomoc těm uprchlíkům, tak ty to asi tušej. Jenže tam jsou třeba neziskovky, které řešejí nějaký jazykový kurzy pro uprchlíky, které už tam jsou třeba nějaký rok, jo. Ještě předtím, no tak ona ta krize byla už taky před pár roky, jo. Ale že prostě nejsou to žádný, co teď přilezli plot a někdo je tady chce tajně někde něco. Ale prostě už tam normálně žijou a pod ním dává nějakou právní podporu, ale jak by de jure, to jsou třeba ještě furt imigranti. Tak jsou tyto taky špatně, to vůbec není v té legislativě řešený. Jo. A stejně tak se tam omezují nějaký další podmínky jakoby na charakter té práce. Jo, že i neziskovky, který, nebo organizace, které vůbec jakoby ty imigranty neřešejí, ale prostě nějakým jako bočním způsobem se toho tématu dotknou, tak oni právě nedějí, týká se nás to taky, nebo netýká, nikdo jim to prostě neřekne. Že oni prostě úplně jsou v takhle nejistým prostředí. A to je spíš ten velký průser. Ale pak jsou ty neziskovky, které pomáhají přímo těm uprchlíkům anti-Soros. Jo, ono to je snad nějak vázaný, že přímo, když to je dotovaný takhle ze zahraničí něco, že tam je nějaká taková podmínka. Jo, ale děje se reálně to, že vlastně mladí lidi nebo jakýkoliv z té strany vládní, prostě nějaká mládež stranická, tak normálně chodí po městě a lepěj na dveře těch neziskovek prostě informaci, že tady prostě se platí z toho imigranti, jo. Takže všichni hnedka dělají paralelu, to je strašně oblíbený, jak za druhý světový války, když se lepily ty židovské hvězdy, že jo. Takže už to je prostě takový jakoby hejt. A psali tam právě, v té reportáži byla nějaká jedna z těch neziskovek, který už prej 10x tu samolepku strhli, stejně tam pak mají znova, že prostě jakoby budou jako nějak za svoji existenci bojovat dál, jo. Ale je to prostě úplně v této úrovni. Ale zase takový sympatický to, že teda přímo prostě řekli, jak to je, nechcem žádný uprchlíky, ale přitom to Maďarsko přijímá prostě třeba asi kolem 10 těch azylantů prostě denně projde přes maďarské hranice, přesně těch uprchlíků. Ale jsou to ty uprchlíci, nejsou to asi ty migranti ekonomický, jo.
Takže se říká žádná migrace, nulová migrace a tak, plot všude, ale reálně tam prostě ty imigranti proudějí. Takže stát je tam pustí, ale pak se nemá o někdo postarat, paradoxně, takže stát si je tam, to je ono vlastně, taky, že on si je tam ten stát pouští, ale pak zakáže jim vlastně pomáhat, tak ty jako, proč je tam ty lidi pustil, když jim pak nedá žádný support, nebo teda přímo ten stát, tak když to zvládne, tak jo. Takže to bylo to Maďarsko, takový výlet tam zpátky, kam se my snad nedostaneme, jo, nebo aspoň by to bylo jako transparentní, no, ta snaha té vlády, ale pak už by s tím ty politici spíš měli kandidovat z programu, konkrétně to říct, a pak jestli dostanou hlasy. A když jo, tak asi mají právo to udělat, co s tím neděláš. No ale nějaký závěr k tomu si dáme. Za mě prostě jsou neziskovky úplně skvělá věc, samozřejmě, protože prostě uznávám tu jejich činnost. A pokud jsou ale nějaký problematický, typu toho genderu nebo tak, tak klidně jakoby se proti ním nějak vyhraňme. Za prvý, ať ta analýza Babišova, ať to zjistí, kolik budou peněz, jaký to jsou, který ministerstvo vypisuje programy, který tyhle neziskovky řeší, protože oni, když berou veřejné peníze, tak to řeší, tak to berou peníze prostě z toho, co vypisuje stát. Takže dobře, takže ať si klidně tohle škrtne. Za sebe bych řekl, že tyhle ty neziskovky, tyhle ty, co tohle řeší, podle mě, kdyby měli někdo z nich nějaký koule, tak by měli se veřejně jako přihlásit. Hele, my jsme neziskovka, co řeší gender. A obhájit si tu svoji činnost nějak veřejně. Jo, že by udělal nějakou tiskovku, nějak by se to, takový příběh by se na to udělal, to by bylo taky super. Ale klidně, ať jsou podrobený, ať tam jsou ty pravidla přísnější. Klidně, stejně už jsou tam ty pravidla tak přísný, jak říkal ten pánek. Že jako ty, co v tom dělají dlouho, tak je to zase tak nepoškodí, ale hlavně, ať je to jasně daný, že? Ještě byl jeden hejt na ten člověk v tísni, a to snad vyšumělo, že to řekli, to zase říkají se SPDem, tak to jsou idioti, už by defaultu. Ale že prostě člověk v tísni, že vymejvá mozky prostě dětem, protože je učí o kritickém myšlení, o dezinformacích a tak, manipulacích médií. Tak to opravdu dělají nějaký ty mediální vyučování. A to zase taky ten člověk v tísni dělá tak, že sami ředitelé škol to poptávají. A takže oni na to reagují. A zároveň ty děti nějak neškolej ty lidi z člověka stísně, ale chodí tam různý novináři a prostě postavy, které se v této oblasti pohybují u těch médií. Jo, to je to samé, jak do školy, když tam chodí hasiči, policajti, jo, nebo nějaký třeba lidi s firem, nebo něco takového. Tak tam prostě novináři, to je taky profese, o který se ty děti sami můžou dozvědět. Ne? Takže tohle je to slavné vymývání mozku. A zase to je na základě nějaký poptávky, jo? To není nějaká agenda Sorosových, riziskových, že chtějí vymývat mozky, prostě to je taková tohle tak dementní pohádka, že ty vole, mě už to fakt nebaví tyhle ty konspirační hlouposti. Ani se nemusím vypípávat, naštěstí dobrý. A pak ještě úplně takový závěr, úplně naposled. Já jsem včera totiž vzal stopaře a říkal jsem mu, jo, že v pohodě, ale že si ještě chci doposlechnout ten rozhovor s tím pánkem, takže jsme to tak doposlouchali a tam se pak kritizoval Zemana, tak je takový trapný. Tak jsme se o tom pak bavili, s tím to byl tak starší typik. Já jsem nevěděl, třeba volí SPD a třeba je to taky nějaký hejter na neziskovky. Ale to se nějak neprojevilo a on řekl zajímavou věc, tak jsem mu to potvrdil. Že on říkal, no jo, stejně tomu pořád nikdo moc nerozumí a prostě oni s tím chtějí stejně, co mlžit. A já říkám, no jo, že tohle celý úplně nakrásno může být klasický vrtěti psem, že prostě se tak mluví o těch neziskovkách. Stejně jako mě psali lidi pár komentářů u těch třech vojáků padlých, co je to minulý video, že taky se o tom mluví tolik, prostě za prvního kurková sezona, ale že čím více prostě o něčem mluví, tím méně se mluví o něčem jiném, jo. Takže ty neziskovky jsou dobrý téma, to udělá takovýhle oblou, že nejdřív škrteme 3 miliardy, pak vlastně ne, a jen to budeme analyzovat a zase to jakoby usne, takže se udělá takovýhle mediální oblou, který trvá třeba týden, 14 dní. Ale takhle to vře a mezi tím prostě není čas řešit jiný věci, jo. Takže prostě to může být i nějaký zastírací manévr a prostě děje se spousta věcí na pozadí a to stejně nikdo nemá moc kdo sledovat a je to takovýhle složitý. Vzpomněl jsem si na jednu věc, nevím kam to ale v tom videu střihnu, protože jsem to chtěl se stříhat co nejrychlejc. Ale vlastně mě to vězlo v hlavě teď, jak jsem ještě poslouchal rozhovor s Petrem Pavlem a tak, že velký jakoby část toho hejtu na ty neziskovky je právě na ty, který vlastně ani nejsou placený z těch veřejných zdrojů, že jo. Ale to není ten narrativ, co řeší ta vláda, jo. To celý moje video je o tom, píše ten Babiš a Zeman, že se k tomu vyjadřoval a tak. Ale jedna další vlna jsou jakoby ty organizace, které jsou financované třeba tím Sorosem, Open Society Fund, a ty mají svoje nějaké aktivity, jo. Takže tam o tomhle to video není. Tam už se to podobá víc tomu Maďarsku, takže teda máš nakonec tohle asi.
To se víc podobá tomu Maďarsku a to k tomu říct, no. Asi, že prostě by to chtělo spíš zase rozkrejt a platí tam stejně to, co jsem říkal u těch gender neziskovek, to fakt musím napojit na konec, protože to jsem říkal až na konci. Že by měli prostě se k tomu spíš i hrdě hlásit, no. Což někdo dělá, stejně jsou pak za to hejtěný, no. Jakože se hlásí třeba k tomu Open Society Fund. Já v tom nevidím nic špatného. No. Ale je to prostě jedna strana nějaká. A když se k tomu ozývá ta druhá strana, tak to je tak to dává smysl. Takže tak. Takže jo, to by bylo všechno, takže moje názory z toho úplně jako nevyplynuly, ale máte to jako zčotku. Pokud se vám to líbilo, hoďte like a napište mi komentář, co si o tom myslíte, jo. Jestli hejtujete nějaký neziskovky, tak zkuste vyjmenovat, který konkrétně to jsou, jo. Nebo jste skočili taky na tu nálepku, jo, a na tu populistickou prostě vlnu toho, že teď půjdeme proti neziskovkám, zase definujeme si nějakého nepřítele, jak Maďarsku, jo. Alebo nějaký konstruktivní věci k tomu, nebo třeba mě sleduje někdo, kdo v nějaký neziskovce pracuje, tak to je nějaký nějaká zkušenost. Já jsem v jiný vlastně nějaký pracoval. Takže tak. No a to bylo všechno a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak jako vždycky. Tak čau. Už byl někdy v autru. To je jedno.